Čus lidi, já jsem originál Luky Luky a viděl dalšího videa. Dneska tady máme nový video. Máme tady video. Já jsem to chtěl udělat toho video. Je to Pokémon Brave Stars. Tak jeden balíček mám. Podíváme se, jaký nám padnou karty, pokud tam video o to tě bude líbit. Zapomeňte dát like, odběr, zvoneček, komentář a hodně se nás právě 25 lajků, nebo ne, ještě možná jdete víte co. Když mě 27, tak hodně 27 lajků, tak a pokud je 27 lajků, tak udělám další video z toho Brawl Stars. Takže jdeme rozbalit. Mám to opatrně. Doufám, že to vyřeší. To vypadá docela už jako, že jsou reální. Takže tak. Tady se to jdou dobře. Raz, dva, tři. A. Máme tady. Lumion Včkovej. Pak tady máme z té energie Cintruon Electron. Takhle to vypadá ta kartička. Pak máme Arvelus Včkovej. Máme druhý Včkový. Další Včko. To je Vmax. Darmeten. Vmax. Takže perfektní. To máme první Vmax. Napište do komentáře, ještě jestli to jsou fake, anebo Rio. Jeden balíček, stáváme 40 korun, nemáme v obchodě, takže doufám, že to je originál. Protože tohoto to už musí být fakt real, ty kartičky. Jinak tak vypadá ten zadek, no. Další kartička. Havlucha. Když tak napíšte ještě do komentáře, jak se to tak vyslovuje. Další kartička. Karablast. Další kartička. Mikino. Ups. Mikino. Pak tady máme Fartech. Já to ani nepřečtu. Když tak mi opravte v komentářích. Devátá karta. Morgram. A poslední kartička, to je trenér. Emplikon den Kintria.
Takže podíváme se na ještě podíváme na ty nejlepší kartičky, co tam padly. A je to Včkovi Arceus, to Včkovej, už tady je Včkovej Arceus, pak Včkovej Lumeo, to je Včkovej, a pak Vmax, Dermart, to je Vmax. Takže to jsou nejlepší kartičky, co mi padly. Takže to by bylo asi pro dnešní video vše. Omlouvám se, že to bylo taky krátký. Když tak, má tak jejich kolik? 6 minut? No, 6-7 minut. Pokud se vám toto video líbilo, nezapomeňte ho hodit like. Říkám 27 lajků. Jdu koupit další balíček. A nebo pokud napište ještě do komentáře, kolik mám koupíte balíčku a uděláme další banger, nebo říkám, či víc lajků, tak buď třeba koupím ne jeden, ale dva balíčky koupím, jo, aby jsi mě kupoval furt po jednom, takže koupím dva balíčky. Takže to bude, čím vás to bude bavit, tak tím budu třeba kupovat, začnu třeba na jednom, na dvou, potom na tří a potom pojedu ve výš. Třeba koupím už třeba potom velký balení třeba. Jo. Takže to je první video z otevírání Pokémonů. Tak pokud se vám to tato teda fakt líbilo, říkám, nezapomeňte hodit odběr, like, zvoneček, do komentáře pište hashtag Pokémon, klidně. Napište Vlažka 27 lajků a pro další video, takže pak, takže to bylo po dnešní video. Všechno, mějte se hezky a zatím čus, origami nuky.